Pro mě byl asi ten největší zážitek jídlo v Koreji, protože jsem před několika lety byla v Japonsku se sborem a tam jsem z toho byla, nechci říct zklamaná, ale taková, celkem jsem si nevěděla, co o tom mám myslet, protože mi tam moc nechutnalo, takže jsem byla připravená na to, že to bude podobné, tak jsem si nabalila asi 20 kg jídla, jenže mě to velice překvapilo. Skoro všechno jídlo mi tam velmi chutnalo, takže jsem si všechno jídlo, co jsem si poctivě nabalila, jsem si dovezla zase zpátky. A i když já jsem člověk, který nejí maso a mléko, tak mě překvapilo, kolik věcí i v nějakém malém městečku se dá najít a sníst. Například, když je největší nouze, tak ze sámošky mražené kimči knedlíčky, které se jenom ohřejí v mikrovlnce a jsou velice pálivé, což já mám moc ráda, takže z toho jsem byla velmi nadšená. Potom to bylo snad druhý den, jsme šli do restaurace, tak na takový hromadný oběd a tam jsme si my vegetariáni dali takovou polévku, jmenuje se to sundubu jjigae a je to polévka, která se skládá z lisovaného tofu. Měla jsem z toho trošku obavy, protože ne všechno tofu je dobré, ale to bylo velice výborné, byl to takový obří hrnec z toho tofu. A k tomu nám dali různé přílohy, třeba kimchi, to je taková pikantní fermentovaná zelenina, nejčastěji zelí. Potom různé takové pálivé pasty, rýži a další, třeba například fermentovaný špenát a tak dále. To bylo moc dobré. A potom tam bylo i nějaké žele z žaludu, což bylo takové zvláštní, chutnalo to jako žele bláto. Tak to jsem řekla, to asi úplně ne. Nebo jsme ještě si byli sednout na bibimbap, což je takové jídlo, dalo by se přeložit, co dům dal. Je to taková mísečka a v tom je rýže, pro některé maso, špenát, vejce, zelí a zase je to tak nějak poskládáno podle toho, co člověk má rád a co si dá. Jeden den jsme dostali informaci, že se na pláži nachází pizzerie, tak jsme se s holkama rozhodli, že si tam zajdeme, protože jsme už všechny byli přejezené korejskými polívkami. Tak jsme se vydali na cestu a měli jsme jít pořád doprava a dojít k nějakému hotelu, což jsme udělali a celý hotel obešli, ale tu pizzerii jsme nemohli najít, tak jsme se ze zoufalosti rozhodli si sednout na patník a napsat na skupinu, jestli se tam náhodou někdo nevydal a nemohl nám pomoct, kde ji najít. A paní Magda nám napsala zprávu, že se to nachází tam a poslala fotku. A zjistili jsme, že jsme nebyli ani ne 10 metrů od toho. Takže co mě na Koreji překvapilo a potěšilo, bylo to, jak se k nám lidé chovali. Byli mnohem hodnější a milejší vlastně k nám Čechům, což byla příjemná změna oproti normálu, co tady právě že v Česku je. Třeba Korejci si mě normálně brali, aby se se mnou vyfotili, i když vlastně většina z nich neuměla ani anglicky, takže prostě jenom ukázali na foťák a prostě jsem pochopila z toho, že chcou se mnou fotku. Takže jsem se docela často fotila, občas to už bylo trošičku příliš, hlavně když jsme byli na tom nádraží, tam to bylo jeden za druhým. A potom mě taky potěšilo to, že když jsme třeba jenom projížděli, tak na nás všichni Korejci mávali a to bylo taky hrozně milé. A potom třeba, když jsme vyjeli lanovkou, tak jak jsme vystupovali, tak mi Korejec prostě dal jenom tak na random kytičku, kterou upletl a to bylo taky prostě, to mě potěšilo. Kterou jednu část korejské kultury by si přála každému zažít? Bude to asi to, když jsme už většina z nás byli sžiti s korejskou kulturou a rozhodli se zdravit lidi korejsky. A zní to annyeonghaseyo a vždycky, když to řekneme, tak se ukloníme. A když jsme přišli někam do obchodu a pozdravili je, tak byli velmi potěšeni z toho, že jsme na ně mluvili jejich jazykem. No tak asi hlavně potkání se právě že s korejskými lidmi, protože jsou úplně jiní, milejší a podle mě je to dost zajímavé. Tak to bude, já nevím, jestli je to přímo kultura, ale taková ta pravá korejská poctivost, když se řekne, že si všichni odnesou svůj odpad domů a tam ho vytřídí, tak ho fakt všichni vezmou domů a vytřídí. Bylo tam naprosté čisto,
Nikde se neválely žádné odpadky, nikde nebyla žádná špína. Všichni se starali o ten svůj svět a o ten svůj svět kolem, že to se mi moc líbilo. A když jsme se potom bavili s naší průvodkyní, tak řekla, že to fakt všichni dodržují a na třeba některých sběrných místech jsou i kamery, aby všichni věděli, kdo třídí a kdo ne, a pak jsou za to pokuty. Takže to by se mi líbilo, kdyby to byly u nás.